V rámci e-learningového vzdělávání Fóra ochrany přírody běží kurz Kritické myšlení v ochraně přírody. Je věnováno zpracovávání informací, které potřebujeme v každodenních situacích, nejenom v ochraně přírody. Nejprve si řekneme, co vlastně to kritické myšlení je, proč to byla důležitá součást vzdělávání ve starém Řecku, kdy a proč ho používáme dnes, nebo naopak nepoužíváme. Budeme se věnovat logickým klamům neboli argumentačním faulům, kterých se i my sami úmyslně nebo neúmyslně dopouštíme. Bude se jednat o klamy, které čerpají z převádění pozornosti na jiný předmět diskuze, z využívání emocí, záměny předmětu v průběhu samotné diskuze, případně klamy způsobené špatným úsudkem. Budeme zkoumat, proč k těm chybám úsudku dochází, ať už ze subjektivních nebo objektivních důvodů, a jak se těmto chybám bránit. S tím samozřejmě úzce souvisí práce s informacemi, hodnocení jejich důvěryhodnosti, ověřování samotných informací. Seznámíme se s tím, jak funguje vědecká metoda, která staví na co nejobjektivnějším hodnocení dat. S tím v dnešní době úzce souvisí to, jakým způsobem funguje Google a jak nám může a nemusí pomáhat se získáváním informací. Budeme se věnovat jednotlivým metodám kritického myšlení, které nám mohou pomoci při hodnocení informací a při hodnocení argumentů. Budeme se zabývat tím, jak se pracuje s textem, jak ho správně číst, aby jsme z něj získali co nejvíce informací, co nejvíce těch informací si zapamatovali a byli schopni k tomu textu zaujmout nějaký postoj. Jestli mu věříme, nevěříme, v čemu věříme, v čem ho považujeme za nedostatečný. Speciálně se budeme samozřejmě věnovat novinářské zkratce, která je v dnešní době velmi častá, a to nejenom v médiích, ale mnohdy i v odborných textech. S tím také souvisí naopak druhá činnost, čili psaní textů. Na základě vědomostí, které získáme v průběhu kurzu, si budeme ukazovat, jak psát co nejsrozumitelnější, které jsou odolné proti špatné, námi nežádoucí interpretaci. V poslední části kurzu se budeme trochu věnovat statistice, nikoli v té matematické, jako spíš tomu, k čemu nám můžou sloužit čísla a k čemu nám čísla naopak sloužit nemohou. Lidé obecně mají tendenci číslům velmi věřit. Ukážeme si tedy, jak čísla mohou lhát, jaká čísla vlastně jsou důležitá a co nám říkají. Budeme se věnovat i grafům, jak je číst, jak číst i třeba méně tradiční typy grafů, které jsou časté v ekologii nebo v ochraně přírody. A jak vlastně z těch čísel a grafů interpretovat data, které jsou za nimi. Zásadním krokem je stanovit si správnou otázku, stanovit si tak, aby na ní bylo možné odpovědět, a na základě čísel a grafů si pak na tuto otázku odpovědět. Budeme se věnovat především kauzálním závislostem, čili tomu, co na čem závisí. Ta početnost perlorodky říční závisí na ceně benzínu. Podle grafu tomu tak určitě je, a my si budeme říkat, jak si tyto závislosti nejenom najít, ale ověřovat, zda jsou skutečné. Těším se na vás při tomto kurzu.